Ale první nás jde tady do baru. Jo, jasně. Takže to máme jako testa. Můžeme pustit na sám. Jo, je to v pořádku, je to dobrý, je to dobrý. Vemte na tu obskaci, vy víte, že to je. Dnešní víc pár. Je tady prohodit. Jo, tak prohodit na sedmičku tam. Tak ne? Dobrý. A na konci, pánové, než odcházíme, tak ještě přijdu z Lukavca a udělat si sama rozhovor, jo? Jdeme dolů? A kde je ten? Zelená, Nastal čas, abychom se spolu rozloučili, a proto i my, kněží, kteří sloužíme v RZ, přišli jsme se rozloučit s naší milou Basou, kterou jsme milovali, ctili. Ona je taková krásná, pěkná, kulatá, skoro jako já, ale všichni musíme, když přijde náš čas. A proto, Baso, osvoboď nás od soukromého zemědělce ve velkém klobouku, co hodí přes jedinou krávu na lůku. Od nové průlomové dopravy, kdy kuň vás přepráví z hospody až do vány. Od rozsvícení vánočních stromů ve Funleku svítila půlka v dělném celi, ale nikdo k tomu kvůli tomu nedolezl ani z domu. Osvoboď nás, Baso, od myslivců,
ples uspořádali, tak Fulecky málí sabotovali, tím pak i tomu prodali. Osvobod nás baso od hasičů, aby dělenský sál zaplnili, tak si okresní ples vyvinili. Osvobod nás baso od nesíbeckého guláše z jelena, co musela ho ráno dojídat Helena. Od nových majitelů obchodu, co nechtějí rušit prodavačkám nedělní pohodu. Osvobod nás baso od hospodského ládě, který neunasil finanční zatížení a teď dělá pomocníka v horském zařízení. Osvobod nás baso od hospody u Kaštánu, co má nové odvětrání, začala tam chodit i jedna nová paní. Od přeplněné Štěpánské, po které dnes šlo rozeznat toalety panské i dámské. Osvobod nás baso od města Fulnéka, přebrali nám živý betlem i mudrce zdaleka. Osvobod nás baso od nového trenéra fotbalistu Stána. Ze stachovických fotbalistek nezůstala ani jedna pana. Osvobod nás od jelenské hospody, kdy dvě ženské přebrali a při placení se popráli. Od výborných jelenských zabíjáček, kde je vždycky hodně živo, protože řezníkovi chutná stachovické pivo. Osvobod nás baso. Je zde přitomný řezník? Vážení přátelé, jestliže se pořádá zabíjačka, já mám zakázáno chodit kolem dědiny, protože když se řezník dívá na prase a na mě, já mám co dělat, aby utek. Osvobod nás baso od technologického pokroku, díky němu najdete četku na Facebooku. Od děleckých rolníků, co mají kolem dětiny kilometry ohradníků. A od kontroverzí Zlaté uličky, kterou úspěšně opravili dělecké ručičky. Osvobod nás baso od dotace na malé hřiště, peníze prý dostaneme příště. A od vrtulníku, co způsobil vzdušné díry a na hřišťu velké díry. Pardon, vrtulník způsobil díry, vážení přátelé. Tady došlo k překlepu. Baso, ochraňuj nás od Michala Broža, co mu chytla na hubě koža. Ochraňuj nás od řezníka, co dělá večer v hospodě neplechu a ráno musíte tahat z pelechu. Ochraňuj nás od místních motorkářů, co jezdí 6denní v lese a pak žádná řez tam není. Co to je, sakra? Zvěř! Žádná zvěř tam není, pánové. Ochraňuj nás baso od těch, co jim na novou garáž nestačí vlastní parcela. A pak to u susedů řeší doktorka Marcela. Ochraňují nás od autosalonu u Brožů, kde vedla nová silnice, ale rozpadla se prý za 2 měsíce. Ochraňují nás od nového autosalonu u Brožů a Divínu, prý tam jdou obraty do milionů. Baso, těžké to bylo, je hříchu, co se stalo.
navěhnutého skočkového králíka, kterého čilou zláká za kus rohlíka. Ochraňuj nás baso od ztracených hrb na Kuleckém náměstí, které mohly přinést Kulečákům neštěstí. Od nového veřejného osvětlení výrobci ho mají, ale v děrném stave není. Ochraňuj nás baso od nové znělky z našeho rozhlasu, která může způsobovat bolestivý opad pásu. Ochraňuj nás baso od velikonoční vycházky, po které hledal kovboj ve sněhu ztracené pomázky. Ochraňuj nás od hodináře, co sebou clouma na žebříku uhodí na děrenském hřišti, i když kolem žádný vítr nezjiští. Ochraňuj nás od pravidelných stravníků u obchodu, co by nejraději šli do důchodu. Ochraňuj nás baso od strachové kolíby, kostelčáci tam pak můžou chodit služit ryby. Ochraňuj nás od pravidelných technopáty na bytovce, které ruší naše vrcholové sportovce. Ochraňuj nás od zateplení děrenské školky, ve staré kotelně dělem bude pec dolky. Ochraňuj nás od děrenské fotbalové posily, co mu na střechu fotbalisti tašky nosili. A ochraňuj nás od těch, co místo v lese dávají si facky na mysliveckém plese. Ochraňuj nás baso od nových oken na našem sále, aby nezvedal průvan ženským sukně v sále. Ochraňuj nás baso od takových, co nemůžou najít si práci, ale kanál u Vávnouci musí opravovat romáci. Ochraňuj nás baso od fotbalistů, co poslední zápas přeslavili a guláš před ukončením připalili. Ochraňuj nás od nové silnice okolo Matulšku, po které jsme si po měsíci rozbili držku. Ochraňuj nás baso od městského úřadu, kde nikdo neledí a za 4 roky tam nezůstal kamen na kameni. Ochraňuj nás od škaredého plotu na velkém hřišti, správce si ho na sezónu opraví příští. Ochraňuj nás baso před hasiči, ti mají pohodu, síť tradicí přitahla i vodu. Na jezere jsou vzpomínky, teď je tam autoservis, kde vás spraví i hodinky. Nedaří se naší tenisové krásce, prý je to astma, anebo je to kvůli nové lásce. Je to k úžasu, že od fanouška Jirky ze Studenky, co trenérovi je věrný, na plese zpívá pak Joška Černý. Tralala, tralala, jedna dvě, tralala. Já nevím, co zpívá Joška Černý, ale to bude nějaká taková muzika. To bude taková muzika. Ano, je to tady, ochraňuj nás baso. Metalová aféra je známa, proto v masopustě pozor, ať někdo nezatřepe trepkama. Někteří kupují ani ne za 100, vy mohli si
chodníku zabrátí a příští rok budou chtít lanovku. Občany jsou ve stéku, protože mají nejdražší autobusovou linku do Fulnéku. Vážení přátelé, vážení pozůstalí, nadešel čas, abychom se rozloučili s basou, tam se vlastně nějaký fanoušek. Jirko, vy přispíváte jako Jožka Černý. Jožka jako Jožka, já jsem taky Jožka. Vážení přátelé, dostal jsem teď zprávu z vrcholových orgánů, že spřátelená vesnice Lukavec, spřátelená nebo znepřátelená? Spřátelená. Sice na kostele netrefili, klistr nedostali, kde jsou? Dámy a pánové, přivítáme nástupce z Lukavce, velký potlesk. My jsme se rozhodli, že propojíme tuto vašou ústě, protože to je krásná záležitost a v Lukavce přijeli natočit reportáž o firmenských končinách, takže s panem farářem natočit reportáž a na závěr pozdravíme Lukavecké na jejich končinách, přátelé. Takže rozhovor s panem farářem začíná právě. Takže prosím, klid. Atmosféra sála je vynikající. Já bych chtěl vzkázat do Lukavce, aby si uvědomili, že ten, komu není víno se dobře najíst, ten dobře vypadá. Dále bych chtěl vzkázat, že atmosféra je tady vynikající, že víno, pivo, minerálky ne, to všechno teče proudem a jelikož velká část místních obyvatel prošla v průvodu přes Jerné, kde si vyčistili, Jernáno, ale Kostelec, je tam bokem, rozumíte, tam si pročistili z dřeva a tudíž můžou znova na novo slavit. Já se omlouvám, ale máme tady technickou přestávku, protože mi vyslal v krku. Napíše. Prosím, dejte se. Já budu odpovídat. Takže prosím, vážení přátelé, mávejte našim přátelům do Lukavce. Lukavčáci, bavte se. Máme končiny 2014. Bavíme se. Lukavčáci, mějte se, ty takhle geniáci, mávejte našim přátelům do Lukavce. Já mávám. děkujeme moc. Vážení přátelé, nemůžu si odpustit poznámku, že se zase tady ozývá fanoušek Věrný, co zpívá jako
jako Jožka Černý. Takže prosím pěkně, až budeme trukliti, musíme vytleskati. Raz, dva, tři. Fanouška Jožku Černého. On nám zaspívá base. On v ten zpěvu ze sebe to srdce vrve, protože basa byla jenom jedna. Už není basa. Musíme čekat další rok na novou basu. Muziko, doprovoďte basu na věci poslední. Hrajeme takzvaně na pohodu, kamarádi. Hoří lesa, hoří rodnej, hoří velkostatek sousedů, to je smůla, která hodí dej.